Tak čau, to lidi, tady je Michal, vítám vás u prvního dílu této nové série, je to ta Minecraft Let's Play Multiplayer a jsem tady se Zekirem. Čau tě. A trošku jsme se tady dohodli, že se začneme spolu natáčet, takže jsme tady teďka poprvý, ale Zekir už tady kouká na chvilku, bohužel už nám zapadá slunce, či já ještě obnovím čas. Momentík. Pustím stopky a myslím, že se do toho budeme moc vrhnout, bo to je klasický začátky, takže se získávání dřeva a to. No, však to už znáte. Minecraft není žádná novinka. Tak no. Asi můžeme jít na to, ne? No, můžeme. Tak jo, tak já mám puštěný stopky a zakát se dřevo. Jinak, jako jsi si všiml, tak jsem Slovak. Server teda běží na verzi 1.7.5, no, že tam mě přišlo, že se to tak nejméně lagovala ze všech těch verzí 1.7-čkových. Ano, mezi těmi verziami 1.7.2 až 1.7.9 není až taky rozdíl. No, mně přišlo, že se ta 1.7.9 děsně laguje, ten bugit. Nevím, no, akorát ty lagy. Iba bloky žádné nové. A jinak kdybychom se tak chtěli zabydlet, už jsem nad tím nějak přemýšlel, já teda ještě vůbec ne. Ani já. Dobře, my jsme někde tu. No. Jak to tady máme? Máme tady nějaký planiny, máme vzadu vidím nějaký lesík, nějaký slunečnice a tady máme megatajgu, výborně. Takže o dřevo bude postaráno. Já tady ještě skácím tenhle ten jeden strom malej. Je tu otěž nějaké krávy tu jsou? Jo, krávy, ovce jsem tady viděl. A myslím, že je nějaký prasata dole u řeky. Prasata tu asi... Já. A tak ovce tu aspoň jsou. Jo, šaká, pohoda. Jak počkej, jaká je tady obtížnost? Já se ještě jenom mrknu. Já mě zatím jedlo neuberá. Jo, počkej, on je peaceful, tak jakou dáme obtížnost? Tak normál asi, bychom mohli. To je trojka, ne? Ne, to je dva. Nulka? Nulka je peaceful. Jo, jasně. Je to tam. Tady moc velký, ten kát se nebudu. No už, ubera. Jo. Nech čeká zatím ne, ale taky asi za chvilku začne. Tak já to zabijám krávy, že? To klikanie. No jo, dost... krávy jsou v pohodě. Nějaké huby, ještě hnědy by se hodily. Kolik máš dřeva? 14. Jajka 23, tady dokáci přes. A jedna volna. Já jsem myslel, že jsem viděl prasa, je to je krava. Jo, tady byly právě někde prasa, tam mám pozdě v té tajze. Zkusím nazbírat nějaký semínka, počka, tady to asi ne. Ještě pozabijem no. Nějaké kravy. Zas se tak lagol server asi. Server se lagnul? Mě to vrátilo. A tak... pohoda zatím. Já to mám zatím taky v pohodě. Ono to dost pomůže, když dám server na ten notebook, tak no vlastně tady ten stolní počítač je potom volnější a je to v pohodě. No. Když chvilku jsem zkoušel, že jsem měl všechno na jednou počítači, tady server, Fraps, Minecraft a to. To se nedal, to byly 3 FPSka. No. Já těž měl nějaký extra komp. No tak jako nás, no. Tak to no. Minecraft se aspoň dá, no. Jako se dá chuť. Tady v tom moc nevyznám, ale teda, já si myslím, že taky nemám zase tak špatný počítač, dvoujádrový Windows 7 tady mám. A to je právě na to natáčení akorát. To vyhovuje. 30-40 FPS v singlu, takže to je v pohodě. Já tady jdu zabít tady tu krávu, tohle tady odložím, to nechci.
tři. Jo, tu si. Tak jo. Okay, a já jdu asi udělat krafťák, ne? Můžeš, to je nějaká jaskyňa. A něco to asi nie je. Tak až tady tak u toho stromu, to u té jaskyně, jo? Mhm. Tu to hned končí. Jo? A je tam něco zajímavého? Stone. Tak já hnedka udělám krumpáč, počkat, ne. Pracuji dřevo. Já jdem na té šagrkejny. Budu natěžit nějaký kámen. To je takový nezvyk hrát teďka od začátku, jak už jsem v singlu někde. No. Tamhle už diamantový armor, všechno diamantový. To je teďka takový nezvyk. Dřevěným krumpáčem. Těžíme ještě do té kamene. Mě to, mě ty začátky strašně baví. Jo no. A jich to mohu dělat furt, takže. Potom se už do toho světa. Tak zažeru jakoby, že už mi to potom ne... Se mi to nechce ukončovat. Třeba ten svět, co mám v singlu, tak tam bych se chtěl dát aspoň 100 dílů, 100 videí z toho. Víš, ta stovka to je pro mě taková, no, bajná hranice, by se dalo říct, a kterou bych rád překročil. Že kolik let playerů dělá 100 dílný série, většinou to je tak 30, maximálně 50 a konec. A jdou na další sérii. Samozřejmě může se stát něco, třeba Gonky, jestli znáš, znáš Gonkyho? Hej. No, tak tam se mu ten svět podělal, ten, tam si myslím, že ten by toho měl fakt mrtě, ten svět, kdyby se mu ta první série, hnedka ta první série, jak by dal v té jeskyni. Tak to mohlo být docela zajímavý, kdyby se... Tak já mám pec, a musím udělat kamenej krumpáč. Sedím pozrát, že to je něco, to je taková... Nějaký priechod, těž prázdné. Já mám pocit, že jsem měl nějaký jeskyně tam na té planině, co byl vzadu, jak jsme začínali. Mě to napísal kamarád na Skype, musím odpísat, jasně. Že teraz nemůžem. Můžem polku hangobaru preč. Tam se vygeneroval můj stone jako kryš. Asi koľko dielov by sme z tohto mohli dať? Ja neviem. Uvidíme, jak to půjde. No, aké budú ohlasy. Ale nieco by sme snad z toho mohli natočiť, na to neskončí hneď na začátku. Pokiaľ by ho niekto poznal, no tak ja som už tiež niekedy natáčal. No, ja som vlastne natúkal. Asi tak pred 2 rokmi. A to už natáčel? Iba Minecraft s kamarátom. Budeš tak vypálit maso, co máš, jestli máš nějaký. Zatím tam teda mám jenom dřev, že jsem nenašel uhlí, ale... Aspoň... Aj, to stačí. Mám nějaký armor, aj pro těba. Počkať, tak... Bodky. Díky. Mám ještě jednu kožu. Já dvě. Počkej. Tady nějaké meso ještě? Jedno. Tak ho tam dám. Já tady už ještě zabít těch pár kravců, co tady je. Mhm. Škrt. A jenom je dlouhý videa by si chtěl dělat, 30 minut, hodina, 3 čtvrtě hodiny. Jak to děje, bude vyhovovat? Je to jedno, já mám hodinový video, když občas mám, když to malinko přetáhnu, třeba let's play nebo parkour, tak mám zrenderovaný za 3 čtvrtě hodiny a uploadnutý za hodinu, takže jako mě to je jedno, si řekni, jak máš ty čas. Tak já mám čas ještě dost, no, do té 12.
Jo, tak jo. Zkusíme, jak to půjde. Jinak skin mi vidíš, či asi ne? Co? Vidíš mi skin? Já vidím. No, by nám to s komašem nějak nefungovalo, že on mě neviděl například. Ne, já tě vidím v pohodě se skinem. No, že mě šel teraz hrali a on mě neviděl. Nevím. Ale jsem se tak pýtal. Krompač, opata. Tak nevím, co přesně dělá tak. Vráceně. Jo. Zkusím máš už vyrobit... kamenné věci? Akorát krumpáč, ale teďka zkouším vyrobit to, jak se jmenuje, to dřevěný uhlí nebo nějak tak, že prostě přepálím to dřevo v druhý peci. Mhm. A zkusím se pojádat trošku do té jeskyně, jestli tam aspoň něco není. Tak já ti urobím ostatok. Ne, to je dobrý, jaká šutr mám. A tak, když už to dokraftím. Taky dá něco ještě. Hop. Hop. Díky. Si to dám, tak. Pozorím, či tu nesu ještě ovce. 4 to zatím bude stačit, já udělám nějaký točky. A už se pojádat dolů, jestli tam něco fakt není. Pokud jsem dobře viděl, no, tak nic tam nebylo. No. Máme na jednu pojavku. Hobby. To je krava. Já se mi to? Ale smívá se, já jdu. Máš nějakou vlnu? No, jednu. Ale tu bylo někde ovce. Ovce byly na té planině. No a už jsem tu, tu je jedna. Ještě jedna by se hodila. By jsem se taky odpojila. By se vyspal. Počkej, jak já jdu za tebou. A zkusím ti pomoct. Je ještě kráva, tak tu zabiju. Prase. Se též hodí. A opět kráva. A tady je krav hodně. No, aspoň jedlo bude. To jo, právě jsou stejně nejlepší. A prasata. Jo, ty taky, ale ty to stolik nedá. Mám další jeskyně a ta vede docela dolů. Tam vidím houby červené, tak poté jdem. A to je další krava. Tak. No, to je těch červených chub dost. No. Tak zkouším ještě najít nějaký ovce a tady jsou. Jedna. Já mám dvě volny, no. Já mám jednu teďka. A tady vidím hodně těch ovce. Jo, tam jsou ovce vzadu. Jsou to hnědé huby. Našel jsem takový ty rozkvetlý planiny tady. Ty tady prostě těch hodně kytek. Druhá vlna. A tady je třetí ovce a velká díra dolů. No ne za stolik dolů, ale... je široká pěkně. Ale zase jsme někam zapad. Já jsem raz mu také šťastný, no bude sit. A také kopce velké. No. Na nich rád jsem si urobil. Já jsem možná našel poušť, nebo to je jenom prostě nějaká vyvýšená ta pláž, nebo jak se to jmenuje. Ale je tady prostě hodně písku. Já se vám jdu mrknout. Přišel, že to tě nevidím. Ne. Já jsem tady u vody, já jsem docela teďka daleko od toho spawnu. Jsem šel jakoby směrem dál po těch planinách. Kdyby se mohl být někde blízko těch věc... Tu? Ne. Já jsem teďka u takovýho toho kopce, co je u té řeky. Jak byl?
Je na něm kráva. Počkej, tu byly ty věci. Takže... Ty jsi u věcí? No... Ty jsi asi zabral, ne? No, já jsem to zebral, že jsem právě myslel, že když bude noc, že se půjdeme někam zakopat. A zatím jsem nic nepotkal, žádnýho bubáka. No, hodně. A přitom se normálně nastavoval. Nevím. No co hodně mluví, aspoň neumřu. Víš? Já nemám jídlo. Tak já jsem máme na tom 20... konci. Máme 20 masa vypáleného, tak já ti do nějaký dát. Jo, tu seš, vidím tě. Přece. Jak já ti dám půlku. Je tu mám ještě nějaké mesa nevypálené. Díky. Počkej, tak dokud tady máme ještě klid, tak hop. A můžeš to tam dát. Ještě tady něco a sem dáme co. Sem dáme třeba tak. A maso dáme další vypálit, když jsme ještě 4. Tohle tady fakt nic není. Creeper, zombík, nic. Teď čekám, že to tady na nás tady sešlipe mnohem víc. No. No. Idem se vyzkoušet proběhnout, či mi bude ubírat hlad. Jako hlad ubíráš, že obtížnost je, ale... Asi se budu nastavit spawning monsters. To by mohlo být true. Jako to tam je, nebo ještě se potom... Já to příště zkusím, třeba to podívat, dneska to asi necháme už, ne? No tak můžeme. Pohodě. Takže v jedný peci už to je vypálený, tak já si vezmu z toho půlku. Hodil by si to crafting? Jasně. Pokud máš. Počkej, já jsem ještě hodím. Vem si to maso z té pece. O, obarvený. Ale tam můžeme ještě vypálit to prasečí a já si udělám postel. Nevyspíme se? Mám dvě zóny. Počkej, já tě ještě skočím zabít jednu ovci. On jich bylo hodně. Tak já tu ostanem. Zatím tu budem kontrolovat, či se to pálí. Tu, okay. V pohodě. Pojďte, ovečky. Tak, co to prasečí se dal vypalovalo? A i toto. Já jsem pak dal vypalovat prasečí maso. No to už je. Jo? Tak já už mám vlnu, tak jdu zpátky. Jsem tady. Tady máš tu vlnu. Máš jí? Ano. Tak. Tak si to položím. Jdeme na to. Tak jo. Dobrý. Spali jsme se. To tady necháme ty postel, ne? Nebo je budeme brát sebou? To potom zabereme. Obojdeme hledat město na dom. Já ne, já bych možná šel někam jako, jak byly ty planiny vzadu, tam to bylo docela rovný místečko. Tak můžeme. Tak já beru krafťák. Postel berem? Nebo se sem potom pro ní vrátíme? A zabereme. Jsme kousek. No počkať. Jasně. Tak. Já bych si sklidně mohl nechat. A tak. Ty tu, čo?
Mám zabít i tu druhou? No, tak si jenom farbila. Bude se hodit na oce. Tak já jdem po ní. Tak já jdu zabít, jednu máš ještě tak pod sebou, jo, na tně. Mhm. Tak jo, mám ji. No, můžeme jíst. Tři dokonce dropla. Já mám... dva. A tady ještě jedna. Čtyři, to bude stačit. Víc jich tady stejně není. No. A jak se tam se takto... Co? Tam se takto tu vygeneroval. Ale v tvare... ...něčoho jiného. Tak to bylo v tom voda. Ti to ukážem. Tak to se nám na servere vygenerovalo. Jo. Tak. Tady nic. Tak zatím jede server nelaguje. To je zatím ani mě. Ola, čítáte pančušky oblíkají. Tu je spawn akurat. Jo, tady někde nahoře. Já myslím někde v tady v těch místech, že to je. Ale počkej! To nejá padlý cemníka. Tak mě padají. A jedno. Druhé. Já jsem předtím něco nazbíral, ještě my jsme se... Že, když je jako vy než byla noc, tak jsem něco nazbíral, mám jich už 10 teďka, 12. Já mám to už by mohlo... 9. Už by mohlo stačit, ne? Pro ty začátky se potom rozmnoží. No. Tady ještě zabiju krávu. Musel sebe hodit. Tady jsou právě ty kytky. Tak já vezmu nějaký slunečnice. S tím myslím, že se nám se dá co robit? Či asi iba farbivo? Co? Ty slunečnice. Asi na nič nesou, iba na farbivo. No. Myslím, že myslím, že z kytek se jako celkově nedá nic dělat. Je, láva, našel jsem lávu v jeskyni. Tady. On to vede někam dozadu, ale... Půjdem tam? Hej, hej, můžeme. Bacha, jdeme spadne. Čekaj, si dám tyto věci před z ruky. Jak bychom se tam mohli něco najít už. Aspoň to uhlí. Mám šestu. Geronimo! A já jdu umístěvat točky. A výborně, uhlí. Já toto zahradím. Železo. Čtyři železa, několik uhlí nad tebou. A já to budu prosvítit dál. Další železo. Oh, tady to je velké. A další železo a uhlí, tak já ti jdu pomoct těžit. Vezmu tady to železo. Kolik tam toho uhlí bylo? 10. To dá. Mám ještě ty 4 drevené. No, to vlastně je slípec. Železo, další uhlí. Vezmeš tak tady to na stěně? Mhm. Já tady mám teďka dole ještě. Jej, lak. Tak. Potom tam ještě další. Jo. To je dobrý, tak tady to se vypadl, jo. Už teďka to má. Je bylo docela dost. Já to si budem robit z toho drveného uhlia té torčky zatím. Já jich mám ještě 8, co jsem si předtím vyrobil. Další železo jsem našel, když jsem kopal uhlí. Ale tady bylo jenom jedno. Ale uhlí, ne, druhý tady ne. Nesmutnější je, když najdeš iba jeden diamant. Třetí železo a tady dole čtvrtý. To tady je hodně uhlí.
Na kolik ho tady je? Další železo? To mám rád, když takhle něco kopu a pak najdu něco lepšího. Kopu uhlí, najdu železo, dobrý. Konec? Jdeme na druhou stranu. Jsem si motal mikrofon, bo moje sestra se začala vrieskat. A jsem tam nic neslyšel. No, jsem mám motnutý mikrofon. Tak já jdu nahoru, tady to uhlí bylo dost. Slyšel tam nahoru? Já jsem išel dělat do té jaskyně. Je tu další železo. Jo. Jasně, vidím tvůj nick. Nějaké uhlí. Tady uhlí na stropě. A tady je další východ ven. A taky tady teče láva. Jak mě to tady buglo. A tam nejdu, tam nějaký bug. Tak z jednoho naleziště je 39 uhlí. Já jsem raz našel v jednom ložisku, dá se povedať, okolo 50. No, okolo to. Já je tady rozcestí, tam se potom budu muset rozhodnout. Mám 15 železa, neuděláme už železný krumpáč, že je tady ten dřevěný za chvilku odejde, no ta ne dřevěný, kamenej za chvilku odejde. No a mě ještě 46 kopnutí. Teďka zdělám dřevěný. Dřevěný prasknu, výborně, to jsem věděl. Taky ty máš pec. No, hodím ti. Tady upracuju dřevo, díky. Tady i uhlí na zemi. Hop. Hop. Tady hodím na železo třeba. Tady můžu hodit ještě maso. A tam přihodím další. Ještě tu máš ty mesa, co tam bylo v té peci. Dík. Tak. Přeházím si malinko inventář, dobrý. Nějak potichu zvuky. Se mrknu. A taky mám asi na 20. Tak. Tady dáme krafťák. Dalšího hoje. Jo. Tak, já to okay. Vždycky kopem všetko, keď mám město v inventári. No, tak ono teďka v těch začátcích to ani moc na výběr není. Ale například, jak mám už plné truhy, já to aj tak kopem, lebo raz ti dojde a... No, to já taky jako teda. Kdybu mi za chvilku plnou truhu redstone a kopu to všechno, to musím se dojistňovat. Raz v branchmine jsem si kopal, našel jsem redstone. Už jsem mal asi okolo 7 stáky toho redstoneu. A jsem vypadal, no tak vykopem ho a za tím byl dia. Jo. No. To se vyplatilo. No. Někdy to vidíš a nechceš to kopat, vykopeš to a za tím najdeš. Například diamanty. Takže to s nami hraje náš kamarád, on možno v té lávě tak na začátku by tam asi spadl z té lávy. Má velmi rád lávu. Hral jsem na město, kobu položil nad lávu zlato, on se postavil na to zlato a vykopal. To máš tvé. No, mohl pro sebe 12 dia. No, to bych nechtěl. Máme pálí, ale tady už to máme celkem projitý tu jeskyni. Se ještě jenom mrknu, jestli něco nenajdu. Tady to ještě vede. Další železo. Uhlí, zase železo. Jo, tak ještě to nekončí, tady toho ještě hodně.
Tak ideme kopať. A mne už praskol kromp. Tak si idem tam po to železo. Taký odejde, ale už som si udial železnej. Vyberu další železo. Tak. Já je to jsem dal. Tak, počkej, ten drvený kromp vyhodím. Dobré. Tam mi došly torčky už, takže jsem si musel udělat už z uhlí normálního. Tyjo, tady to je velký. A jdeme to zase těžit. Co to ještě dá o tom tekytě, kde máš na každém kroku něco? To jo. Tak jsem si myslel, že už to skončilo ta jeskyně, tak neskončilo. Taková malá chodba, kam to ještě vede. Já v tekytě bez jedného toho vrecuška nejdem kopat. Obo to vždy je plný inventár. No. Toho tam je veľa. To je zatím ještě na... Jdeš dolů? Mm. Já tady jdu ještě pokračovat, že tady to ještě pokračovalo, ta chodba. Co to rozdvojuje? To je hore? To je nějaké železo. A mě už taky prasknul kamenej. Rozdvojuje, co to je? To je další železo? Jak to už máme nahráno 31 minut, takže já nevím, nepauzneme to teďka, jako ne, že bychom to ukončili, ale jako by, že bychom nahrávání zase zapnul a že bychom jenom pokračovali. Že jenom potom oddělil ty videa. Tak lidi, my se s váma pro dnešní díl loučíme a v příštím díle ještě budeme pokračovat určitě tady v týdeským, že tady to je ještě hodně na proskoumávání a těžení, co? No tak to je. Tam ještě byl jeden směr. No, tam to že? Pak ještě vedlo dolů, tam... Jaký jsme teďka vůbec v výšce? 47 teďka. No, už možná tam... potom mohlo výjist už tady 12-ky. No. Tak jo, tak my už to teda pro dnešek ukončíme a zase někdy, ahoj. Čus.